Musik. Přišla ti SMS-ka. Co ti píše? Nikdo. Skoba? Klauzík, jo. Co? Klauzík. A co ti píše? Že se rozešel s Klarou? Ty? To víš, jo. Ne, nerozešel. Můj, věřím. Tak to nějak dokáž. Jo, dokáž to nějak. Tak jo. Ty jsi volal? Ne, já volám. A co jsi řekl? Nic. Řekni to. Nic. Co ti napsal, kdo ti napsal? Jo? Nejde. Skoba, no vole. Vůbec se s ním se nezačil. Pojď. Co? Tohle, že o tě vyhodní, no. Dělej, ukážu. Tak dělej. Víš, čo, já mám rozopírat. Ne, ty klapeny, jo. Dám ti litry, když se vykoupeš. Co? Mám ten, jak jsem měl doma. Tak betli. Pěkný srdíčko. Ne, jsou kusy. Že to nehodíš do vody, ten mobil? No. O co? Nehodím. A můžu to hodit já? Ty ti vole. A to hodím. Dobre. Ujebej tohle. Vykuř tohle šaška. No? Ujebej toho šaška. Jo. Ne, zašel se s Klárou, zatím nevěřím. Jo, ti jsem dala její seta, tím dám tady hraka přední, vole. Zítra to tady nebude, co sadím. Nebude. Že se to nalepíš zpátky na mobil. No. Mobil jako je veskajší, jak. Drtí mi tam. Co? Drtí mi tam. Když si to bereš na toho. Řezové. Řezovodice, ne? Tam okrát natírá tebe, jaký vrata. Kdo ti napsal teď, no? Dělej, ukáž. Teď? Sávzik. Tak no. Teď? Tak teď co? Co? Chceš ti to? O, protože že... Ne, nepopsal, ne, napsal Klauzík. Napsal někdo jiný. Jedu. Jedu dom. Jedu dom. Tak? No? Já se půjčím kolo. Jo, nikdy. Jo, proč? Ty se... Nádheru, vole. Ty se to má každý, tamhle na hřiště to bylo taky. Jo, tady to mýho, to nemá nic. Ukáž, jako umíš jezdit na kole. Chceš to naučit? Dobrý. Je, dělej. Kde jsou? Zde jedno na zadí, ty to neumíš totiž. Jo. Ne, no. Končím.